Ve víně je pravda, ale nejen to. Ve víně je i krása. Biodynamická kosmetika je kosmetikou vyráběnou z hroznů, konkrétně z jejich jadérek. Do vylisovaného oleje se přimíchává výluh z hroznů, šafrán, mandle a lipový květ. První biodynamická kosmetika z minulých hroznů na světě. Má to nejvyšší certifikát Demeter, což je ještě víc než bio. Splňuje nejen vlastně bio zásady, ale až i biodynamické zásady. To znamená, že každá surovina, každý kosmetický produkt musí obsahovat 95% biosložek a z toho musí být 90% biodynamických složek. Neobsahuje naprosto žádný pesticidy, herbicidy, jakýkoliv jiný chemický látky. Pochází z rakouské oblasti Vachou, což je taková oblast mezi Vídní a Lincem, krásná oblast, kde je plno vinohradů, pěstuje se tam šafrán, lipový květy. Kosmetika pochází z vinařství Nikolajhov, což je nejstarší, nebo říká se, že to je nejstarší vinohrad ve střední v Evropě. Oni tvrdí, že je určitě nejstarší vinohrad v Rakousku. A od roku 2016, mimo jiné, že vyrábí vlastně víno, tak připravují i kosmetiku z jejich vlastně výjimečných surovin, které si pěstují přímo ve vinohradu, na svém statku. Základem kosmetiky je olej z hroznových jader, který si sami oni pěstují. Důvod je jednoduchý. Je biodynamický kvalitě, je to ten nejkvalitnější olej z hroznových jader. Za druhý, pěstují si oni sami. A za třetí, surovina, kterou měli navíc. Tak proč by ji vlastně nepoužili na nějaké jiné věci? Biodynamické zemědělství v Nikolajhofu nechápeme jako způsob výroby, ale jako komplexní způsob života, který se odráží ve všech oblastech našeho bytí. Vymyslel to doktor Steiner v Rakousku. A on si všimnul, že rostlinky rostou nebo reagují nějaký den rychleji, nebo rostou rychleji, rostou pomaleji, nebo jsou vlastně ty, když to řeknu, plodí rychleji, plodí pomaleji. Biodynamické zemědělství je založené na fázi měsíce. Je to vlastně jako příliv, odliv, když jakoby nějaký dny je příliv, nějaký dliv je odliv. A v praxi to znamená, že ty rostlinky, vináreva, šafrán, bezinkový olej, se sbírají například jiný den, sbírají se třeba 3 dny v měsíci a potom už se nezbírají, protože vlastně mají ty 3 dny mají největší sílu a můžou vlastně pak tím produktům dát tu největší sílu. Biodynamická kosmetika D. Nikola je doopravdy to nejčistší z přírody, co můžete vaší pleti dopřát. Krása každý den, přirozeně.